Lidi, takovýhle člověka bych se nedotkla ani dvoumetrovou tyčí. A já jsem Maki a vítám dneska od dalšího videa s Vendou. Čau. Tady lidi smějí tomu, jak ten týpek začíná prdět a ono mě to rozesmálo, sorry. Dneska tady budeme utíkat od týpka, který je šikanátor na škole, který je velmi ošklivý a nechápu, jak se jeho může někdo bát, protože je to fakt nechutný, ale očividně má nějaký komplex, který si vybíjí na šprtech, jako je tady takový šprťácký noob, to je cool, tady fakt moc, tady roztomile, jo. Jdeme se na to vrhnout, dáme si zase easy, budeme tady sbírat 10 peněz. Jo, aha, ty šikanuješ i mě. Nechci nic říct, jo, ale... No. Jo, počkej, ty tam máš ještě kacenu? Mám kacenu, ano. OK, tak potom, až to budeš mít, tak já ti tady ukážu krásný plakáty, všimni se těch plakátů. Tady je nejdřív napsáno, ano. Setkej se se mnou po škole a tady až, že on vyhrál... Aha. Cenu nejlepší student roku a co tady tohoto, take action to drive positive change, cože? Lidi, takovýhle člověka bych se nedotkla ani dvoumetrovou tyčí, takže tak. Nevím, ale mám lidi, kteří šikanujou ostatní, nemám je ráda. Nevím a nechápu proč. Akorát si myslím, že ty lidi nebo děti mají nějaký komplex dětství z rodičů nebo z čehokoliv a vybejí si to na ostatních. Ježiš. Takže tak. Pejt s tebou utíkám. Ježiš, já běžela k němu. Nebyly tam žádný many, že ne? Ne, nikde tu žádný nejsou. Jinak tohoto obíčko je od tvůrců takových těch, těch školek. Ty školky. Ne, jo, tady je totiž ten pli... No. On šel strašně jak pomalu. Tady je lidi, tady ten plišák, taková ta chobotnice, jak jsme jí hráli dávno tu školku a zase ten jasný. Peníze, to bylo jednoduché, že bylo takhle vidět. Právě, no tak uvidíme, jak to dopadne, že jo? Jo, to je taky pravda, to je taky pravda. Jo, dobrý, tady jdeme teda po levitujících. Já ještě říkám, jak to říkáš, no, dobře. No, teďka dobře. Jsem začala přemýšlet, ne, ty vago. Ty ruce! A jo, a proč jsou tady ty duchové? Já nevím, to jsou podle mě jako, že to je spíš znak šikanátora, znak šikátora bych řekl. Jo, možná, anebo hír, ježišmar, on je tady, oh, chudák, on je tady zavřený, help, on je tady zavřený v té ve skřínce. A jo. Tak to je chudinka. No, tak to je jako, že šikanátorská škola, že evidentně je toto škola šikanátorů plná. Dívím se, že s tím něco nedělají, ale očividně jim to je úplně jedno. A proto tím pádem on evidentně vyhrál jakože, že cenu nejlepší že student. Nejlepší student. No, nejlepší šikanátor na té škole. Očividně. Jdeme tady po fixách. Trošku mi to připomíná, jak jsme hledali takový ty find mark. Markers? No. Jo, přesně, že tam má ty konce, jako tam ty bogono, tak tady se teda pěkně na prd skáče. Mě to vždycky, já vždycky obskočím, ono mě to jako hodí do zádu, jako když seš na půli cesty, třeba, nevím, žebříku, nebo tak, jak se zasekneš někde, tak mě to vždycky odhodilo. To bylo fakt nepříjemný. Dobrý, jenom, proč tady, jo, hele, zase, tyjo, tady je ve skřínce, jasně, ruce tady po nás chňapou, nevím, zda vám něco teda udělají, možná jo, možná ne, nevím, ale nevypadá si... až tak nebezpečně. Ještě se tě zeptám, sebrala jsi ten dolar tam? No, mám dva. No, já mám tři. Oh, tohle, tak to se vrací. Já za to vykašlu, bože můj, to jsem neviděla. Vždycky ty krásu musím takhle říct Maki, jo, a ona se musí vrátit. Tak já si zase strašný. Nevím, no, tak prostě to moc to nesoustředím. Nesleduješ to je hrozný. Přiznávám, já jsem tady udivená tady z těch skřínek. To se zase nedivím, no. Tak, jdeme dál, když se tak vezme, on má nějaký slizoun, který má ruce úplně všude. To je dost divný, no. My si musíme dostat... tady budeme skládat, okej. Okay. No, si tam dej tohleto, bože, to je divný. Tak, a je, počkej, mě to tam nejde dát. Já jsem to dal, takhle, už můžu přeskočit? A už to můžu přeskočit, super. Stačí, budou mi stačit tři. Já měl dvě jenom. Jo, tak to taky jako ne. Měla jsem tři. Ježíš, Maria, co to je? Dobrý. Op. No, ale stačí přes ty dvě. Dobrý. Stačí ti dvě, jo, tak já radši mám tři, ať mi to stojí. On je tady, pozor, za rohem byl, jo? Jo, dobře.
Skáču, ukáž. On je tam má... ale tam jsou peníze. On má napsáno na svých zádech, že too cool for school. Že je až moc cool pr- na školu. Ježiš, to je kravina. Jak to mám zapnout? Jo, tamhle button. Dobře, jsem rád, že jsi mi připomněl, že tady je penízek. Sakra! Ježišmarja, proč jsem tak blbá? Jo, vidíte to, já si to mám, já si hážu sama klacky pod sebe. Pod nohy. Pod sebe. Cože, a já jsem umřel. Umřel jsi, máš díka... první smrt a já jsem se toho ani nedotknul. Nevidíš, čas mu, a co? Jo, mám, ježiš, mi tady skáčem po gumách, to je cool. A jo, ježiš, to je divný. Musím se dostat nahoru, checkpoint. Ježišmarja, ono se to za... Co? Nic. Byla vede nahoru, nebo se to... Jo, to... Jo, takhle. Ono se to vysouvá. Chcípla jsem kvůli tomu. Takže jsem přišla o zbytečný život, který Ježiš. Jsem měla navrch. No, tak já jsem umřel teďko taky, protože já jsem si myslel, že to nevyjede zrovna v tom místě, kde jsem byl já, ale nevadí, jo, no. Jo, jasný, no. A ono vyjelo. Bohužel. Bohu dík. Minule mi to nevyšlo, přiznávám. Minule mi to nevyšlo. Ale nesmím to zakřiknout, protože to si budeme známe mě, že většinou umřu vždycky na nějaké kravině. No to je pravda. Takže tak. Jako to je pravda. Jako jo, je to pravda. No tak vidíš. Ježiš, co to? Vlastně my jsme přišli ze školy do nějakého hradu. Ježiš, no to je nechutný. Připomíná mi to, že se taky potřebuji vysvrkat. No tak to je ještě víc nechutný, promiň. Ne, promiň, takhle ne úplně, jo. Ale... Ježiš, já jsem si to představila, fuj. To je nechuťádno, takže takovýhle zelený nudle. Jo, tak to je nechutný, to je pravda. Já si připomenu vždycky na nějaký takový ty instagramový videa, kdy ty kluci většinou, nejenom zelky, ale kluci, prostě jak jim tečou ty nudle, jak Spider-Man, nebo takhle, jak jsou takový mými. To je fakt nechutný, to nic nebral. Mě tečko trošičku tekla nudle. Jo, ale ven je alergický, takže dneska příkel. Nebo ne? Nebo ne? Nebo byla zelená? Ne, určitě ne, prosím tě. Jsi si jistá? Václav, jsi fakt nechutný. Jsem, no. Peněz, prosím. Pět. Dobrý. Kolik ty? No asi, když říkám, že dobrý, tak asi taky pět, ne? No ne, naby. A teď najednou si řekla, no já mám celou dobu šest. Kdybych měla šest, tak by byla moje reakce, jo, mám šest, mám víc. Což není, ale to nevím. Dobře. Třeba příště, mohlo být vlastně, mohlo být. Vážně tady nás zabíjí krvelační tušky. Já, dobrý, to se mi líbí takhle. Jo, jak to je, je to originální. Teda muselo být s tím asi sraní, ale je to originální. Nějak to pospojovat, viď? Přesně. Plně tam jsou tušky a pak to okolo nich jako nějak obestavil. Třeba, možná. Ne... Oho, rotující, no tak to je taky novinka. Většinou to jenom bimbá sem a tam a teďka se to i rotuje. Ale teda dlouho, dlouho tady čekáme směrem na tuhletu platformu a řekl bych, že tady možná i umřu, protože tohle mi nejde. Je to strašně dlouhý, než to přijde, že jo? Hop! Jo, přesně tak, je to moc dlouhý, než to přijde. Přesně do mýho ksichtu to letělo. A já jsem to zvládla. Za to vykašlu. Gratuluju, gratuluju, gratuluju všem, kteří to zvládli na poprvé, protože to jsem byla zrovna já. Dobrý, jdem dál. A máme tady lasery ve tvaru hvězdičky, který nás chtějí zabít, nebo respektive nám chtějí useknout nohy. To bych asi jako nikdy nechtěla. A tady máme další laser. A tady to zmáčkujeme a pak se vrátíme. Řekl bych, můžeš vlastně... Ty teď můžeš jako no. Nacházet hlavně ty peníze, že jo? No, můžu, ale zatím se mi to nepovedlo. Mně teda taky ne, no. Teda taky ne. Nebo to jo? To je špatný. Nebo ano. A tady máme teďka terče, proč sakra tady máme terče? Nevím, já nevím. Ale je to fajn. Jsou to taky ty houby. Prostě. Dobrý. Exit. Tady mám exit, ven do. Exit. Já jdu furt dál. Hlubší, hlubší, button, button, zmáčkni ho. Utíkej. Tady máme další button. Okej, kam teď? Kam teď? Další button. Můžem tady do dveří? Nemůžu tady. Ne, nejde.
Dobrý, dobrý. Ježiš, on je tady, fakt že jo, bože. Cvaknu. Dobrý, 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 jsem na záchodě. Jej, lidi, to má hlavu jako kukýsek. Cože? Ve tvaru sušenky, jo, abyste mě pochopili. Já myslel fakt jako kukýsek. Ne, ve tvaru sušenky. Chudák kukýsek, tyho, tady takhle. Ale ne, Jarou je hezký. Je hezký, kdyby byla Robloxová postavička, tak je hezký. Mhm, chápu, takže takhle vypadá reálný kukýsek, dobře. Ne, kukýsek je hezčí. Dobře. Jinak mohli byste mi říct, proč tady dokonce i... Já ti to neřeknu, protože dokonce nevím co. I jeho socha, když se tak vezme. No protože toho, je prostě toho nejlepší, chápeš? To je jeho škola. Nejlepší. Ano, ano, rozhodně. Tím pádem je to i ředitel, rozhodně. Je to možný, nikdy nevíš. Dobrý. Ježiš, a to je originální, jak to celkově jo, vypadá. Jo, ale teďka to je hodně dobrý, ten speed run, protože je fakt zajímavý. Dobrý, mám to. Sebrala jsem dolar tam. Tam byl dolar? Ne, nebyl, kecám. Kolik máš? 7. Dobrý. Nebo ne? Václave! Dobře, no, tak teď mám 8. Musela ještě trafit, jo, do toho. Nebeď. No, mám takový blbej dojem, že máme tady boss fight. Jo. Super. Tak to je dobrý šikanátor, tyjo. Tady tak nechutný. Počkej, to je druhej? Nebo... To je nějaký starý. Ne, to je jeho, to jeho příběh. Jo, na hřišti ho nikdo... Byl malej kluk a že ho prej za ním přišel šikanátor a chtěl to zmlátil ho, protože mu nedal peníze. A od té doby se z něj stal taky šikanátor. Říkám, komplex z ničeho prostě. Jo, již má to dobrý, že máš vždycky takhle story na konci, proč vlastně se do toho dostal. Ale aspoň ti vysvětlej, proč teda je to story nebo o čem to je. Jo, no, jakože že trénoval. No, ano, aby byl nejlepší. A pak ho zmlátil. O, tak se nedivím, byl teď je z něho, alfa šikanátor. Ano, který má hrb. A teď tě musím zmlátit. Jo. Který má hrb. Lidi, hlavně kluci, nikdy se nehrbte, je to hrozný. Je to šílený, no. U nás, my vidíme, tak máme tady jednoho studenta, občas vidíme. Kluk, hezkej. Mohl být i vysoký a on se hrbí a dělá si hrb a je to fakt ošklivý. Já jsem ho zmlátil nebo sestřelil jsem ho a on utekl a brečel. A já zase tancuju. Dobrý, zvládli jsme to, dolary tady nejsou a takže přicházíme zase z prázdna. Nejsou? Vážně? Ano, ano. Je a tak... kukýsek mi tady skáče. Já mě tady zase skáču neznámý lidi. Ježišmarja. A ten neznámý lidi, zase tady běhám. Panenka. A teďka ten fialový, okej, nevadí. A vlastně nice. Teďka tohle to tělo cvikáře jsme hráli, krása. No nic, já doufám, by se vám to líbilo. A dejte si ponaučení z toho, co jsem říkala, protože to fakt není hezký. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.